Fractured But Whole. Doporučuju si to říct nahlas a nejenom si to přečíst, jo, aby vám to došlo. Zdar, tady Staroida, vítám u úterního videa při cestě do práce. Ještě ani se neohřálo moje předchozí video o Helsingovi o anime a už točím další video do sekce kultura. Není to do sekce hry, jo, upozorňuji. Trošku clickbaitík, takový jakoby South Park, že teď vyšla dneska, včera vyšla nová hra Fractured But Whole, South Park od Ubisoftu, RPGčko. Protože máme těch South Park bylo mraky, jo, ale tohle byla ta, co vyšla předtím Stick of Truth, tak ta byla legendární, teď už to je snad i kult, bych si typnul, protože mě to bavilo jak svině, když jsem to hrál a dohrál tehdy. A teď tu novou bych si taky strašně rád zahrál, ale prostě stojí 60 Eček a já to nechci pirátit a teď nemám prachy. Takže nebude let's play, prostě abych byl mezi prvníma, tak aspoň ten trend trošku využiju a řeknu vám něco o South Parku, takže ne o té hře, ale o tom seriálu. A já jsem velmi věrnej. Jsem jako diehard fanoušek South Parku, takže pokud vás taky baví a cokoliv o něm víte, tak určitě si mě poslechněte, protože mám k tomu co říct. I k tomu, jaký ten South Park je teďka, jo, ale to si řekneme až na konci, nebudu předbíhat. A i se dostaneme k těm hrám, na konci něco řeknu ještě. Asi. Tak jdem na to. Tak jo, South Park. Já South Park prostě obdivuju a vždycky mě bavil a tak, jo. Když, jak to říct, jakoby tak moc mě South Park chytl a taky jako ho fakt obdivuju, jak jsem řekl, a prostě respektuju a zbožňuju, že už to ani nedokážu říct dostatečně nadšeně, protože takový já nadšenost ani nejde vyjádřit, jo. Protože to je prostě, jo, to už je taky kult, já slovo kurt používám nějak moc často, ale tak já řeším jenom takovýhle dobrý věci, jo. Jasný, ale předjedu ten kamion. Ale on je docela rychle, a je zlík. Tak před je to, jdem dál. Já to vemu od začátku. South Park, nebo takhle, kult. To je jasný, jakoby určitě v dnešní době už nemůže nikdo pochybovat o tom, jak South Park zahýbal prostě takhle se seriálovou tvorbou a s kreslenou tvorbou a tak, jo. Stejně jako Simpsonovi, prostě jsou, jakoby změnili, že jo, úplně pravidla hry. A předtím, já nevím, Monty Pythoni třeba a další seriály, nebo třeba Lost, který zase začali dělat, začali tu kvality TV a tak, nebo začali, nezačali, ale byli takový velký milník v tom. Tak to samý South Park, dneska už o tom nikdo nepochybuje, ale už i mnozí řeknou, že třeba je South Park za nějakým zenitem. Jo, já jsem jeden z nich, ale to si ještě řekneme. Ale když to teda vemu od začátku. Já jsem se shodou okolností, a přesně to bylo takový jako štěstíčko, nic se neděje náhodou, jsem se o South Parku dozvěděl, že něco takového existuje, asi 14 dní předtím, než to měli vysílat tehdy na Nově. Jo. Tak jsem se dozvěděl, že nějaký seriál kreslený, který je strašně sprostej, že jo, a kolik mě bylo, 15, 14, nevím, jestli to začalo vysílat, že jo, na Gimplu jsem byl. A teď jsem se dozvěděl, že je tenhle ten seriál a měli ho dávat na Nově někdy po půlnoci snad. A to už jsem byl ve věku, jak to mě bylo možná 16, že mě už jako naši nechali klidně jako sedět večer u televize a začali spát, že to už jako neřešili. To už. A já jsem jim přesvědčil, že to prostě musím vidět, že jo, takže jsem prostě na Nově, nevím, jaký to byl den, určitě to byl nějaký školní den, že jo, 11, 12, prostě South Park první díl, Cartmanova anální sonda. A jako hustý, to fakt bylo hustý, a hlavně ten český dubbing, že jo, ten je prostě na tom fenoménu South Parku ještě prostě přidává úplně další legendu, jako k tomu, ten prostě původní český dubbing. Že stejně jako tvůrci South Parku, Matt Stone a Trey Parker, jak si určitě to užívali a jak to je prostě jejich prostě dílo hlavní, tak i ty dabéři prostě, ty si to museli taky strašně užívat a chechtat se u toho, no to je jedno. Takže první díl a super a hned jsem vedl kámošovi ve škole, že jo. Druhý den říkal, že to je boží, že se na to musí koukat, takže ten neviděl to od prvního dílu až od druhého. Koukali jsme takhle spolu, seděli jsme spolu v lavici a prostě jsme si jížděli ten South Park, ty první série český, že jak byly. Vždycky jsme si nějak se bavili o těch dílech, pak jsme si třeba kreslili Kennyho smrti, že jsem měl vlastně papír a je vždycky Kennyho smrt z každého dílu, že jo. A to jsme si schovávali do lavice, aby jsme to měli, jakoby tam byly, ty lavice byla z takových trubek, do kterých se dal strčit ten papír, když se oddělala vlastně zátka plastová. A
do toho jsme si strkali tenhle papír z Kennyho smrti a vždycky, když byl nový díl, tak jsme přikreslili novou Kennyho smrt. A prostě bylo to super, jak to bylo prostě, že jo, nekorektní, takový jako sprostý a hlavně česky, jak to bylo sprostý, jak, protože v angličtině máte to jako fuck shit a to je takový jako, pro nás vůbec to nemá takovou tu konotaci, ale i v té angličtině je všechno jako fuck, motherfucker a shitface a je to furt jenom kolem tohohle, ale v češtině ty sprostý slova, že jo, jsou takový jadrnější a prostě ty dabéři a ta produkce se toho fakt jako nebála. Jestli jste třeba neviděli ty původní série, nebo na to koukáte v angličtině, protože to je taky hustý, že jo, samozřejmě v angličtině v originále, tak určitě stojí za to ten český překlad, ty vole, to je mlha. Fakt nevidím vůbec nic. A to možná stojí za zmínku, to jsem si ani nepoznamenal, já jsem si nakonec udělal nějaký poznámky, jako říkal jsem si, že to udělám úplně z fleku, ale zase jsem to chtěl mít trošku jakoby nějaký detailíky, tak abych to měl trošku nějakou hlavu a patu, ale jakoby s tím dubbingem, jo, jak byl fakt super. Ten byl zhruba do 6. série, nebo do 6. série, ten původní dubbing, tomu se ještě dostanu. A pak už jsem koukal v originále. A naučil jsem se ten South Park koukal v originále. A pak jsem udělal to, že jsem začal koukat i na ty původní díly v originále. A zase to bylo úplně jak znovu, úplně zase jiný seriál a zase super, tyjo. To jsou fakt jak dva seriály, ty dubbingy. A v originále ty první díly, ty jsou taky strašně mocný, jakoby, když se úplně vrátíte v minulosti prostě do těch začátků, prostě do těch někdy 90. No takže takhle to s tím South Parkem začalo, jo, a já teď to projdu jakoby celý ten vývoj až do té aktuální série, tak nějak jaký je můj pohled na to, jo. Takže pro mě tenhle ten začátek, tenhle ta hravá dětská prostě, nekorektní, kontroverzní prostě dětská hra těch tvůrců a i těch českých dabérů, to jsou vlastně první 4 série, jo, to jsou takový fakt ty komedie a je to jako ne, že to je pro děti, ale je to i takový jako dětský, je to takový fantastní a je to prostě takový maloměstský, protože se to odehrá na tom městečku a není to, nemá to takový přesahy, jako to má třeba teď, nebo to mělo pak později. Takže to jsou ty první 4 série. Tak přišla 5. série, kterou já hodnotím právě jakoby přelomovou, nebo spíš pak 6. Ale ta 5. série v sobě už nesla semínka jakoby té geniality, která byla pak v těch dalších sériích, jo. Protože v 5. sérii jsou legendární díly. Nebo jeden hlavně legendární díl Scott Tenorman Must Die, kde se prostě naplno rozvinul charakter Erika Cartmana, kde prostě byl úplně brutální, že jo, to je tak hustý díl, tyjo, no to je neuvěřitelný. Takže tam se to prostě projevilo a takový pak, a to byl tak jakoby drsný díl, nebo takový jako syrovej, nevím jak to říct jinak, že to se pak projevilo v těch dalších sériích, takže proto tohle já beru jako za to semínko. A pak další semínko, který možná by ne každý úplně typnul, byl právě poslední díl 5. série, Butters Own Episode, kde byl jakoby přímo jenom o Buttersovi, kde se za prvý teda ukázala ta postava Butterse, která je až doteď, že jo. Ale taky tam byly prostě takovýhle zase přesahy do takových vážných témat a zároveň jakoby vtipně zpracovaný, že to je taky to, co se ukázalo v těch dalších sériích. Takže 5. série záblesky. No a pak přišla prostě 6. série, to je nějakým způsobem prostě podle mě vrchol. A hlavně, že to je poslední série, která byla ještě česky, že jo, takže díly jako Jared Has AIDS a Aspen, co tady ještě mám, Future Self and Me, tak to byla ještě poslední série, kterou ještě dobovali česky. Ale pak byla i teda samozřejmě v angličtině a tam prostě ta už to úplně zabila, to jsou tak hustý díly, tak jakoby zároveň vtipný, zároveň jakoby už se dotýkají těch společenských věcí a hlavně nějakým způsobem poučný. Já prostě v těchto těch sériích jednotlivých, nebo jsem spát, mě naučil tolik jako pravd o životě, jo. Třeba jak je ten díl Jared Has AIDS, že prostě věcem se dá smát až jakoby po 30 letech, jo. Třeba o tomu AIDS, jestli si to začít dělat prdel jakoby po 30 letech. A tam někdo umře a oni si z toho chtějí začít dělat srandu a oni jim řekou, ne, to ještě nemůžeš, protože to ještě není 30 let. On, aha, to nevím, že to je takovýhle pravidlo. Jo, takže no, klasika. Takže 6. série pro mě je prostě přesně ta legenda, jakoby tam to prostě všechno vybuchlo a pak prostě přišly ty dvě úplně nejmocnější série, 7. a 8. To je podle mě jakoby vrchol toho seriálu. Vlastně 6. 7. a 8. série. Jo, tam to bylo podle mě nejlepší a to jsou díly, které jsem viděl několikrát a kdybych se na ně koukal znovu, tak se budu si nad nima chrochtat. Ze 7. série, já jsem si vždycky prožil ty názvy, abych si to osvěžil, a ze 7. série třeba Crab People, jako South Park is Gay, ty vole, to je tak hustý díl, kde právě to začíná s tím, jak tam prostě jsou ty metrosexuálové, že jo, a pak se zjistí, že to vlastně jsou převlečení nějaký Crab People, ty vole, to už asi začali, to byla nějaká rytí do konspiračních teorií, asi vodu té zemi a tak, to prostě paráda, no.
A pak All About Mormons třeba díl, který jsem taky viděl, tyjo, tak 100krát. Neuvěřitelný. Pak ty jo, 8. série, tam ty jsou taky hustý díly, ale prostě... Ty vole. První díl 8. série, Good Time with Weapons, jo. Nemám slov, jako, to je tak prostě dokonalej díl, dokonalá, prostě dokonalá věc, jo. Už kvůli tomu, že už jsem tehdy jakoby to anime nějak trošku asi začal sjíždět, ale bylo to taky asi v těch počátcích. Ale prostě jak ty děti si na to hrajou a vrátí vás do těch dětských let a jak prostě je to zároveň v tom anime stylu, že to je taky přesně epický, co se mi líbí na tom anime. A pak prostě ta zápletka s tím Buttersem a prostě ten humor do toho a jak to je prostě zároveň vtipný. Tyjo, mlze předjíždět. Ale jdeš pomalu, jak zonuje. Takže už jen kvůli tomuhle dílu prostě to osvětlilo celou tu sérii, ale tam byly samozřejmě další dílu. Takže Good Time with Weapons. Od té doby už to šlo tak nějak jako z kopce. No. Takže jo, řekl jsem, 6., 7., 8., to jsou, to je ten vrchol toho South Parku a jak to bylo dál, si řekneme, po znělce. To nějak, tak já mluvím tak souvisle, tak jsem si říkal, že tam to chce nějaký prostředí. Po 8. sérii přišla 9. A tam mám poznámku tady WTF. Jo, 9. série byla prostě... To mně přijde, jakoby oni prostě věděli, že musí udělat nějakou sérii. A už se vyčerpali v těch předchozích sériích a teď si řekl, musíme udělat něco, co bude zase jakoby šokujícího nebo něco a tam je jakoby ten díl, jak se Randy nechá přišít na delfína. A já už jsem si ani ty epizody jako nevypisoval, protože ta 9. série mě úplně tehdy fakt jako zklamala. Jo, že mě to prostě nebavilo, nesmál jsem se u toho. A říkal jsem si, South Park prostě končí. Tři vole, ještě teď je 21. už. Ale jako koukal jsem na to, protože prostě jsem byl poctivý fanoušek, jo, musel jsem všechno vidět. Takže jsem skoknul 9. série a byl jsem smutný. Ale pak naštěstí přišla třeba 10. série, která aspoň tak trošku ještě prostě zachraňovala, co se dalo. Protože třeba legendární díl, jak prostě se snaží ten, jak se jmenuje, Cezar Milán, jak se snaží převychovat Cartmana. Hele, díky tomuhle dílu vím, jak se vychovávají psi, jak se vychovávají děti a jak člověk jakoby mění sám sebe, jo. To je tak jakoby úplně poučný díl jako do života. Protože to používám doteď, třeba takový to, jak tam přesně říká zase ten Cezar Milán, jo, že ten Cartman se tam začne chovat jinak, ale ta matka vidí, že on se chová jinak jako z donucení, že to není jakoby on. A ten Cezar Milán, že nejdřív přijde jako změna chování a pak přijde změna charakteru. A to je prostě přesně ono, jo? Když chcete na sobě pracovat a chcete se změnit a říkáte si, ty vole, nebudu se měnit, protože prostě to nejsem já, proč bych se choval jinak, než jsem já, tak to je jako přechodový období, když byste fakt o to stáli, tak se vyplatí jako na tom pracovat a překonat tuhle fázi, protože pak si jako na to zvyknete. Jo? A takhle to bylo jistě, no ale prostě to je tak, teď je zase o Cartmanovi, jako South Park, jo, Cartman, kdyby tam nebyl Cartman, tak South Park neexistuje prostě, ale i ty další, jako kdyby tam nebyly, jo, tak když bylo WatchMojo top 10 postav z South Parku, tak byl první asi Randy, že jo, nebo druhej, jako Randy Marsh, ten táta, no, to mě nikdy moc nebavilo, ale jako má dobrý chvíle, no, taky, nebo moc nebavil, prostě jako ten hype z něj úplně nechápu, ale, no ale ještě další hustý díl, že jo, World of Warcraft, Make Love, Not Warcraft se jmenoval ten díl. Jako pro všechny díky nerdy, já jsem teda Vovko nikdy nehrál, ale jako samozřejmě znám to. A zase jako dvě díly, jak se zase, a to zase musím ocenit, i pak v dalších sériích, když už mě to zase tolik nebavilo, jak se chytli úplně těch nejsoučasnějších trendů a to je to, co dělali. Oni točí tím stylem, že mají půl rok pauzu a pak půl rok jedou, že vždycky týden mají na ten nový díl, takže oni za ten týden ho musí vymyslet, nakreslit, naanimovat, že jo, udělat, vyprodukovat, vydat. Takže pak jenom takový ten prostě zápřák, že týden to, co týden dělají ty díly, takže proto ty díly mají, ty díly jsou strašně aktuální k těm tématům, jo, takže jak tam byl tehdy PewDiePie, nebo ten Warcraft, nebo prostě s Facebookem různý věci, nebo když byly ty volby prezidentský, že jo, jak tehdy byl Obama a oni natočili obě dvě verze, že když vyhraje Obama, nebo ten druhý Bush asi znova, jo, nevím. To je všechno na Wikipedii, se dá vygooglit, jo. Já už byl zásnout, jo, takže že jsou takhle jakoby aktuální, ale já mám pocit, že jsem moc až týhletý jako společenský angažovanosti, že už jdou moc do vážných témat.
A ten humor, já nevím, asi tam je, ale já se tomu už prostě nesmím, nechechtám. Tý komedii, prostě jak byla na začátku, to bylo prostě vtipný. Ale i v těch 6-7 sériích to se taky dotýkalo společenských věcí. Ale prostě už to nebylo, ale bylo to teda vtipnější a bylo tam prostě ty fóry jako Gigi a tak, no, to v těch nových prostě není. Hele, takže ta 10. série to ještě nějakým způsobem mě aspoň zachránila ten dojem z té 9. A mohl jsem koukat dál. No jo, jenže pak série 11 až 13. Já si projíždím ty názvy těch dílů. A kdybych si přečet, o čem ty díly jsou, tak si vzpomenu, ale já si nepamatuju ani jeden díl ze 3 sérií. Jako. To i z těch, jakoby z těch původních 4, protože jsem to viděl několikrát, dobře. Ale z té 6., 7., 8. jenom si přečtu ten název a úplně se mi vybaví celý ten díl. A prostě tady nic, nula. Jo. Jako, skouknout to jednou, tak mě to bavilo, koukat na to jako na seriál, tak mě to bavilo a musím si připadat jako dobrý fanoušek. Jo, ale prostě nic moc. Bylo to takový už moc vážný, no, jak jsem říkal. Pak zase byl Záblesk, tady mám 14. sérii, než to úplně pohřbím. Ve 14. sérii taky jakoby vypadly nějaký jakoby legendární díly. Ale já vždycky mám pak pocit, že to je jenom jakoby, už jsou fakt jen takový škrabky, no. Jo, že prostě v sobě našli ještě nějaký záblesk té předchozí geniality a nějakým to jakoby sedlo, ale že už jak to dělají v tomhletom režimu a z takového donucení a že už to takový řemeslo, tak to už jakoby úplně není ono. Ale v té 14. sérii se ještě objevil díl. Medicinal Fried Chicken. O té lékařské marihuaně, ale to je prostě jaký kultovní díl, že jo. A nejenom prostě pro huliče, ale prostě to bylo vtipný samo o sobě, jak si Randy prostě, a zase Randyho výstup, no. Jak chce prostě, že ho hulit a že může jenom lékařskou marihuanu, ale že to je jenom na nějaký vážný onemocnění, tak on se jde zeptat doktora, která rakovina je nejrychlejší, a on mu řekne, že rakovina vadla, že jo. Pak si tam smaží koule v té mikrovlnce. Ty vole, to je fakt, to je vidět, jakoby, že ty autoři tak oni, že jo. Taky se u toho museli byli zhulený nebo něco, to je to legendární video, to je, jak jsou s nima ty rozhovory. Legendární video, jak oni byli pozvaní někde na Emmy. A oni co vymysleli, že se oblečou do ženských šatů, že je jakoby dress code společenský šaty. Ale že není řečený, že chlapi mají mít to a ženský to, že prostě společenský šaty. Tak oni, že se vzmou dámský šaty, tak si je vzal. A pak ještě napadlo, že si dají tripa, že jo, ale zde. A to je pak tam vidět, no, že prostě fakt. A jak to popisujou, jak to bylo, jak prostě jak na tom ujížděli a jak prostě seděli v tom autě, kde prostě, že jo, spacovali. A pak jenom měli vylíst z toho auta, úplně to je fakt, jak když se narodíte, že jo, prostě úplně do jiného světa. A naštěstí to tam jako nějak ustáli a díky tomu, že už jsou takovýhle jako šílený kontroverzní postavy, že byli v těch dámských šatech, tak to nikdo moc jako neřešil, no, ale nebyl to prej dobrý trip, no. To jsem byl u toho hulícího dílu, no, to byla ta 14. série, tam to jako se trošku tímhle, no tímhle tím a jako i dalšíma dílama, jako jo, furt to je prostě dobrý a ta kvalita, no. Ale pak tady už mám 15 až 21. Zase, to jsou díly, které jako už bych si vybavil, protože nejsou tak starý, že? Ale už to je víc do těch epizodních rolí, do těch epizod, jakože navazují ty díly na sebe. Už se recyklují sami sebe, že tam hodněkrát byl ten kůň, což na to navazuje teďka ta nová hra. Hodně se tam řeší ta politika, jo, že zase volby a zase teďka, když byl Trump. Jo. A teď je ta 21. série, teďka běží. A já jsem vůbec ani nezačal ani koukat. Jo. Na Nexu mám auditko South Park, který si nečtu, abych si to nespoiloval. Ale já nevím, jestli se na to vůbec budu koukat. Jako, prostě se mi nechce a ne, jako nemám na to moc času. A to si radši pustím toho Hršinku, že jo, ten Singa. Takže tak, no. Abych to nějak shrnul. Ty seriály, pak ještě něco k těm hrám. Tak prostě každá věc jako jednou končí, no, když to takhle řeknu. A říká se to o South Parku, teda o South Parku, o Simpsonovech, já bych to řekl o South Parku, že prostě už jsou něco nějakým zenitem, kde já vidím v té 6., 7., 8. sérii ten vrchol, jakoby tu dospělost a tu prostě tu mladickou dospělost, takovou tu plnou síly a tak. A pak už to se z toho stalo takový řemeslo, už trošku jakoby vyhořenost, vykrádej sám sebe. A jako to jsou takový hnusný věci, co o tom říkám, a přitom to je samozřejmě furt jakoby ten kult, který prostě mě leží v srdci a který prostě definuje přesně ten styl třeba humoru, jo. Já jsem prostě takový hodnej a slušnej kluk a tak. Ale tím spíš mě baví tyhle ty nekorektní věci a nekorektní až úplně k jádru, jo. Proto třeba pstruh. Jo, že prostě bořit ty společenský normy, tabu a pravidla, to je
to je důležitý. Já jsem nezablikal, no jo. Tak jo, tak to by bylo k tomu seriálu. A ještě řeknu něco k těm hrám trošku. Když už jsem to tak jakoby dal asi do titulku. Těch South Park her vyšlo mraky. Různých jako malých a tak. A pak právě přišla záchrana, že se Ubisoft asi už tehdy domluvil. Nevím, kdo to přímo vyvíjí, to je nějaká menší firma, co si tak vybavuju z těch titulů. Takže udělali to RPGčko Stick of Truth a bylo dobrý, že na tom spolupracovali prostě Matt Stone a Trey Parker a udělali prostě na to scénář. A prostě ta hra je super, že jo, protože kombinuje jakoby ten South Park, ten svět, to městečko, kde můžete prostě chodit. To bylo prostě originální po mnoha směrech. A je to taková interaktivní, super dlouhá prostě epizoda South Parku, mega vtipná. A je to RPGčko, ten systém v té první hře Stick of Truth byl jako dobrý a fungovalo to skrz celou tu hru, jo, že to nebylo úplně divný. Tam je takový zvláštní, že si můžete měnit ty postavy, jako vy máte tu svoji hlavní a vždycky s váma může někdo chodit, že jo. A já jsem hrál jenom s Cartmanem, protože prostě hraju vždycky Wizardy, že jo. A ten Cartman byl nejmocnější tam Wizard a měl ty různý AOE kouzla a to je potřeba prostě na čištění těch bytek. A nějaký takový ty, že můžeš mít Stena jako fightera a tak, to jsem třeba zkusil a pak někdy z donucení musíte mít tu jinou postavu spol, jakoby druhou a to mě prostě tak nějak nebavil, nejlepší byl prostě Cartman Wizard, no. Takže tom ten systém třeba tehdy selhal, ale jinak jakoby to posilování a pak jak se učíte ty nové schopnosti a jak se to vyvíjí v tom příběhu, že jsou ty akty různý. A třeba klasický Feagle, jo, že je to městečko a najednou je třetí akt, nebo kolikáté, a to městečko najednou celý se změní, že tam najednou jsou ty zombie a tak. To jsou takový jakoby prvky známý prostě třeba z Gothica, že jo, Gothic přesně udělal to samý, jednička. Ale jakoby proč ne, že tam jsou použitý prostě ty nejlepší RPG recepty v kombinaci se South Parkem, prostě to byl fakt trefa do černýho. No a teď je druhý díl. Fractured But Whole. A já jsem to viděl na nějaký videjka, půlku recenze na Watchmojo, ale chci si to moc povědět, protože já bych si to chtěl fakt zahrát a zahraju si to. Škoda, že to nemůžu zahrát teď a chytnout nějaký hype, ale to je jedno, takže až to budu hrát, tak asi udělám nějaký LPčko, nějaký první dojmy. Ale to až budou nějaký kešíky, no. A jakoby jo, už kvůli tomu to za to stojí, ale zas jen jsem zaslech v té recenzi, že to hodně reflektuje ty současné díly, no. Tak já si budu muset asi kouknout i tu 21. sérii, no. Ale půjdu do toho, už jakoby z úcty k tomu South Parku to prostě udělat musím. Tak jo, už to zase natáhl dlouho jak prase, ale South Park si to zaslouží. Ještě ten edit, jako já tam chci hodit nějaký ty ukázky, no to už teď víte, jestli tam jsou a... Tak ještě jak to ukončil, ještě zase nějaký komentářík zmíním. Tak zmíním od kámoše Bad Wolf Tase, co psal teďka u videa na Helsinga, že se těší na to video o nějakých knížkách, co jsem tak slíbil o spisovatelích, tak to já samozřejmě natočit chci. I když teď už těch kulturních videí nějak hodně ne. Chci, ale chci si to udělat nějak jako kvalitněji a připravit se a nedělat to takhle v autě, protože v tom autě to je takový jako, že jo. Tak se nemají točit videa na YouTube přece v autě, ne? Je to nebezpečný a já nevím co, nemůžete se na to soustředit a já nemůžu koukat do kamery a tak. Jo, ale bude to. Tohle jo, tohle asi nepromeškám, protože to určitě bude zajímavý pro hodně lidí, no. Tak jo. Pokud se vám South Park líbí, tak hoďte like tak jako tak. Napište mi váš názor na South Park, to mě hodně zajímá, protože vím, že jsou mezi mýma divákama fanoušci South Parku, určitě musí být. To bychom nebyli na stejných vibracích. Takže to určitě mě zajímá taky. A pokecejme o tom ještě a třeba bude někdy, určitě pak natočím to video na tu hru třeba, nebo chtěl bych, ale to bude až za dlouho. Pokud tu hru třeba máte, tak taky napište něco, to mě zajímalo, co si o tom myslíte. Tak jo, to by bylo všechno. A uvidíme se u dalšího videa, už bude ta politika, já si teďka nějak vyhýbám, co těm volbám, oni pro volby, no jo no, tak uvidíme. Čau. I'm going down south, I'm gonna have myself a time. Friendly faces everywhere, humble folks without temptation. Going down south, I'm gonna